všichni ví, jak se jakoby Jarda s Adélkou poznali. Poznali se na zábavě v Okřížkách. Adélka zaujala Jardu, i když měla na sobě rolák, jak sama říká, který zakrýval její bujaré poprsí. Tady to rozhodně vlastně nebyla láska jenom díky sympatii, ale i kvůli tomu, jaký má charakter Adélka. A nepochybně je spojovalo i studium stejného oboru, prostě zafungovala chemie. No a já si Adélku pamatuju tak, když si Jarda vlastně přivedl poprvé domů, tak jsme ji zapojili hnedka do hry, do aktivit. A ona byla prostě taková sympatianda. Ona dostala za úkol, že má ukázat přísavku. Přísavku ukázala tak, že se plazila po zemi. No ale tenkrát jsme vlastně ještě nevěděli, že se Jardovi přisaje navždy. Jsme zde, abychom radostně oslavili den, kdy Adéla a Jaroslav začínají svůj společný život. V této chvíli, která je pro ně tak významná, jim chceme pomáhat svou modlitbou, přátelstvím i láskou. Chceme naslouchat pozorně Božímu slovu a ve spojení s celou církví pokorně prosit Boha Otce a blaskavě zhlédl na tyto své služebníky, kteří chtějí dnes uzavřít manželství, aby jim žehnal a posiloval je ve vzájemné jednotě. Já, Adéla, odevzdávám se tobě, Jaroslave, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu, věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé, až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. Délo, přijmi tento prsten na důkaz mé lásky a věrnosti. Jmenu Otce, Syna i Ducha Svatého. A spojil Bůh, a člověk nerozlučuje.